Bílé písčité pláže, bujná zelená vegetace a koupání v tyrkysově modrých lagunách. To je Mauritius. Tento tropický ráj nalezneme v Indickém oceánu asi 2000 km od pobřeží Afriky a je tvořen hlavním ostrovem a dalšími malými ostrůvky Rodriguez, St. Brendan a Agalickými ostrovy. Mauritius je sopečného původu, ale na rozdíl od svého souseda ostrova Reunion dnes již není vulkanicky aktivní. Ostrov je téměř celý obklopen třetím největším koralovým útesem světa. Jeho pobřeží pokrývají písečné pláže a laguny a interiér ostrova je hornatý a porostlý hustou vegetací, ukrývající jezírka a vodopády. Nejvyšší bod ostrova se týčí do výšky 828 metrů. Hlavním a největším městem ostrova je přístavní město Port Louis s počtem obyvatel asi 200 000 z celkového počtu 1,3 milionu obyvatel. Díky svému koloniálnímu původu a historii společnost je tvořena směsí indického, afrického, evropského a čínského obyvatelstva. Tomu poté i odpovídá rozmanitost náboženství, jídla i architektury, kterou na ostrově nalezneme. Domluvíte se zde převážně anglicky nebo francouzsky, což jsou oficiální úřední jazyky ostrova, a místní obyvatelé jsou zde velmi přátelští a pohostinní. Jedním z hlavních důvodů, proč mnozí na Mauritius zamíří, jsou jedny z nejkrásnějších pláží světa, které zde najdeme. Pláže zde mají jemný bílý písek, jsou obklopeny průzračně modrou vodou a lemovány palmami a jinou zelenou vegetací. Laguny ostrova jsou poté obklopeny koralovými útesy, které chrání ostrov před velkými vlnami a proto pobřeží nabízí nejen ideální podmínky pro rodiny s dětmi, ale i pro všechny nadšence do šnorchlování a potápění. Všechny pláže, včetně těch patřící k soukromým rezortům, jsou zde veřejně přístupné. Mauritius ale nabízí víc než nádherné pláže. Na ostrově najdeme mnoho dalších přírodních krás a kultury, které byste neměli vynechat. Navštívit můžete barevné Seven Colored Earths, neboli sedmibarevné země, posvatné jezero Grand Basin, ležící v kráteru vyhaslé sopky, nebo jedny z mnoha barevných hinduistických chrámů. Mauritius je také domovem národního parku Black River Gorge a mnoha dechberoucích vodopádů. Na Mauritius můžete vyrazit během celého roku, ale jako nejvhodnější měsíce pro dovolenou se udávají květen, červen, září, říjen a listopad. Ostrov má díky svému tropickému podnebí dvě hlavní období. Vlhké léto, které zde panuje od listopadu do dubna s teplotami 28 až 30 stupňů a suchou zimu v období od května do října s teplotami okolo 25 stupňů. V červenci a srpnu zde poměrně fouká, schovat se ale můžete na západním nebo severozápadním pobřeží ostrova. Toto období bude každopádně vyhovovat nejvíce surfařům. No a teplota oceánu se celoročně pohybuje mezi příjemnými 24 až 27 stupni. Na Mauritius se dostanete letecky z Prahy s mezipřistáním za 14 až 20 hodin a ceny zpátečních letenek seženete nejlevněji mezi 18 až 30 tisíci. Na samotném ostrově nejlevnějším způsobem dopravy jsou místní autobusy, pokud ale chcete být více nezávislí, půjčit se zde můžete auto, které vás vyjde zhruba od 500 korun na den, nebo skútr za asi polovinu ceny. Sice dražší, ale další možnosti jsou taxíky, které si můžete pronajmout i na celodenní projížďku okolo ostrova za necelé 2000 korun. Ubytování pod vlastní ose zde seženete od 800 korun nahoru a ceny jídel v obchodech jsou zde podobné těm naším. Pokud byste chtěli cestovat přes cestovku, cena sedmidenního zájezdu začíná na asi 50 000 korunách za osobu. Mauritius zamilují všichni, kteří mají rádi exotiku a poznávání unikátních míst. Vše od přírody, přes jídlo, kulturu až po příjemné počasí je důvodem, proč se Mauritius řadí mezi nejžádanější destinace posledních let. Pokud vás ale video 100% nepřesvědčilo, aby se stále rozhodujete kam vycestovat, zkuste se inspirovat jedním z dalších videí na mém kanálu.